Ten čus, vidíte nás u dalšího videa. Mé jméno je Stevitex a vítám vás u pokračování takového speciálního dílu, jak jsem včera tady natočil speciál za 100 odběratelů a za to zhrnutí, tak to je tady toto, je to pokračování, je to 30. díl, ale je to pokračování. Je to tu jako druhá už část, to je druhá část toho stromu, a takže jdeme na to. A 30. díl vyjde dneska odpoledne ve 3 hodiny, a takže se můžete koukat, bude sranda. Sranda by nesměla chybit, že vlastně. No, ale teď se musíme dostat nahoru, protože máme menší jak kdyby potíž se dostat nahoru. Takže to musím nějak vyřešit. Takže zatím čekejte a já jdu si postavit na chvilku cestičku, aby jsem se dostal nahoru. Já jsem proletěl? Ok, tak nic. Tak se tam dostaneme takhle skrz. Nevadí. Jestli mě ty neuvidíte, tak se teď omlouvám, protože začíná se ti sluníčko a to už je to asi nejhorší pro vás. Pro mě taky jo, protože vlastně vy pak nevidíte nic. Vy jste si jako nemysleli, že jako to je jedno, to ne. Já vidím, že to slunko vylízá, takže mi nemusíte teď psát do komentářů, teď hned nemusíte psát do komentářů, že se nešel vidět, protože já to vím. No, odkopnu tady toto listí a kliknu na tohle. A jdeme spát. A já si jdu zasnít, je to světlo. Tak, tapnu si s tím ještě. OK. Zpátky, kusu si do. O. Okudu, hůle. Musím to najít. A teď si mě uvažit, protože lidi by byli jinak úplně na prd. Ale já myslím, že přijde. No takže v prvním díle dneska pokračování jsme občas padali, to za prvé, a za druhé se nedařilo. Tak, o to. A teď si vezmeme listí, ještě jedno skočíme a budeme to tady zvětšit ještě. Zvětšíme to asi ještě o 5 bloků, myslím, že tak asi nějak tak. A prostě pak už já nevím. A to zase dáme z dola, pak zase ze zhora a prostě to budeme střílet. A musí to být obvod stejně. Kdyby náhodou za chvilku jako něco spadlo, nebo jako kamera, že by jako přestala nahrávat, tak uděláme hned druhý díl, protože já to vydám hned na YouTube a napíšu vám tam, že se omlouvám za to, že se mi trošku lagovalo. No to vidím teď, protože vlastně nevím, čeho to teď je tentokrát, ale trochu se to laguje, to vidím. A nejsou to tak velké lanky. Jako dneska můžu se pokusit, jak říkám, stáhnout znovu to OBS, to nastavit a zkusit to na, jako na
na tatě. Pokud se mi to povede, tak bude v 3 hodiny, bude se natáčet OBSkem. Pokud se nepovede, bude natáčet buď Bandicapem nebo Fraxem. Záleží jen na tom, kolik po, jestli nám počítač bude přát nebo bude dělat blbiny. Tak. A to bude nádherný strom. Až si dáme to lešení a uvidíme, že bude to asi tak těžké. Jakože tu mám tady strom pamat, jako za stolbira, tak na to jako se budu muset koukat často teda na ten strom. Takhle, vždycky na tu věc přijdu a takhle. Jo, to ten strom, který jsem stavil za stolbira, to byla vždycky. Já jsem jako, já nemůžu uvěřit vlastním očím, že já mám 100 odběratelů. Protože to je tak krásné číslo pro mě, že 100 lidí někde mě sleduje a jako, jak jsem viděl, 6 slednutí u toho včerejšího videa. Dobré, už jako chápu, laky byly nějaké menší, ale řeknu to takhle. Pokud dneska dáme 12 slednutí u 30. u 30. dílu, což je tady toto ještě pořád, jo, zde pokračování. A pokud to dáme, tak já vám udělám hodinový speciál. Berete? Já vám udělám speciál, jako že dáme 30 jedničku, která dneska bude. Do pondělí, tady jsem vám něco zapomněl říct, že v pondělí nebude stromek ani adventní věnec, tak ať jenom víte. A pak nekoukáte pátek, že kde je stromek, kde je to, nebo to. Protože už vlastně kdyby je po 3 králů čarabeli a já jsem zapomněl ho sundat. Já jsem ho teda nechal, protože říkám, dneska mám ještě natačit, tak ho nechám a pak jako že... Nevím jak Pedroušek, Pedro má dneska video a má, jak říkal minule, má jako speciálky. Já speciál mám taky odpoledne, teda já mám speciál od čerečka. Ale je to rozdíl to, že Pedro natáčí OBSkem taky, ale Pedro má lepší počítač. Já mám, neříkám jako Pedro nejhoršího, to ne. Ale už taky řeším ohledně, natáčím všechno, už řeším. Všechno už se začíná řešit, ale nejsou ty moc peněz. Jako. Na to jsem uvalil za Vánoce, to za to jsem měl ten asi nejrychlejší počítač, že jsem neutratil až tak do takové velké částky. Hlavně mi napište vy, kolik si typujete, že jsem asi utratil za Vánoce peněz. Musíte si to tady pozastavit a můžete tam napsat, kolik jsem měl ty peněz. Jako zajímalo by, jestli to napíšete dobře, tak vám odpovím. Jestli ne, tak vám tak aj tak odpovím. No a prostě, jak říkám, pokud si chcete správně, můžete získat bonus. Jo, ohledně YouTube místnosti, já jsem vám chtěl něco říct. YouTube místnost, ta moje YouTube místnost jako s mým kanálem, to už bude brzy, ve 33. díle, už jsem se rozhodl. To budou příští, myslím, že týden už. Ten, co teď bude, tak to už bude, ale v pátek. Protože v pondělí vyjde Minecraft a vyjde ještě ve středu Minecraft. Protože udělám takový... Protože strany by měl být ve čtvrtek. Ale ve čtvrtek, já nevím, no vlastně jo, ve čtvrtek vyjde, pondělí, čtvrtek, pátek vyjde Minecraft. Pondělí možná vyjde, pokud nevyjde, tak vyjde v úterý. Ale to se uvidí. Všechno se uvidí podle času hlavně, protože říká se čas, to je to nejhorší, co může být. Prvnete si, máte školu, máte kamoše, máte natáčení a co dřív, že? No, to je, to já řeším vždycky. Co dřív? Co dřív jde? Co? No. No a já si myslím, že pro tento díl jako z části to může být tak, jak kdyby pomaličku všechno. Já sama učím z první části dvojky ze stromu část 2 a uvidím.